tady. Já dovolte, já dneska mám dva takové texty z Bible, tak jako obvykle otvíráme Bibli, od apoštola Pavla z Nového zákona. A on tady v jednom tom listě v Koloských, my jsme to tento týden četli na skupině, když jsme se potkali, tak on tam píše to, co mu přijde na mysl, když přemýšlel o Koloských. To byl jeden takový maják, jako jsme my si říkáme maják, jeden takový sbor, který Pavel u něho nějakým dílem byl, když vznikal, tak jako vy mnozí jste byli u toho, když vznikal tento sbor a někteří jste se pak připojili. A tam je krásně vidět, když on pomyslel na ty Koloské, tak tady něco pověděl. A zkuste sledovat ten jeho vztah k tomuto, k této církvi, k tomuto sboru. Jak ho vystihuje. Protože já bych chtěl pak dál trošku mluvit o tom, jak se můžeme pozbuzovat v některých věcech, jako různí lidé, různí křesťané. Je to list do Koloským a tam Pavel říká něco v tomto způsobu. Kdykoliv se za vás modlíme, děkujeme Bohu, Otci našeho Pána Ježíše Krista, neboť jsme se doslechli o vaší víře v Krista Ježíše a lásce, kterou máte ke všem svatým. Obojí pramení z naděje, která je pro vás uložena v nebi, jak už jste slyšeli, když slovo pravdy, totiž evangelium, přišlo k vám. To nese ovoce a rozrůstá se po celém světě a stejně tomu tak i u vás. Již ode dne, kdy jste uslyšeli a opravdově poznali Boží milost. Ježíš nás vysvobodil z nadvlády temnoty a přenesl do království svého milovaného syna. V něm se nám dostalo vykoupení, totiž odpuštění hříchů. On je obraz neviditelného Boha, prvorozený všeho stvoření. A já bych chtěl dneska vysvětlit úplně znova ty základní věci, které se pojí s křesťanstvím. Pavel tady říká, se radoval z Koloských, že měli víru, že pokračovali ve víře a říkal, nese to ovoce, rozrůstá se tato víra po celém světě, a stejně tomu je tak i u vás. A co to je křesťanství? Někdy za těch 2000 let křesťanství jsme ho poměrně úspěšně zastínili našimi neproměněnými životy, jako církev a často i jako my. Ale díky Boží milosti si můžeme připomínat vlastně tu základní podstatu, že Ježíš nás vysvobodil z nadvlády temnoty a přenesl do království svého milovaného syna. V něm se nám dostalo vykoupení, totiž odpuštění hříchu. On je obraz neviditelného Boha, prvorozený všeho stvoření. Dá se to říct mnoha jinými způsoby, kdybych někoho z vás zavolal, kdo jste křesťané, jak jste našli Pána Boha, tak byste povídali svůj příběh, ale zřejmě by se tam něco z toho, co Pavel tady říkal, objevilo. To, že jsme prožili vykoupení, nějakým způsobem jsme popsali odpuštění hříchu naší minulosti. To, kdo je pro nás Ježíš. A já bych šel od Pavla ještě dál k Tesalonickým. Rubene, můžeš vysvětlit jeden text, o kterém bych chtěl dneska mluvit, on to nás k tomu to doplňuje. Vždyť Bůh, je to s Tesalonickým, Bůh nás neurčil k tomu, abychom propadli jeho hněvu, nýbrž abychom došli spásy skrze našeho Pána Ježíše Krista. On zemřel za nás, abychom my, ať živí či zemřeli, žili spolu s ním. Proto se navzájem pozbudujte a buďte jeden druhému oporou, jak to již činíte, píše Tesalonickým. Já bych chtěl dneska mluvit o tom posledním verši, o tomto povzbuzení, o to apoštola Pavla říká, proto se navzájem pozbuzujte a buďte jeden druhému oporou. Protože to je něco, co si myslím, že si potřebujeme pozbuzovat a jít spolu životem, aby jsme na to nezapomněli. A tím základem, proč vlastně se pozbuzovat, proč jeden druhému Bible říká sloužit, proč jeden druhému pomáhat, když to řekneme dnešní češtinou, proč mít jeden zájem jeden od druhého, je to, že my víme, že naše spasení není z našich skutků, že víme, komu jsme uvěřili a že se můžeme pozbuzovat z vděčnosti a z vděčnosti Bohu, ne jeden vůči druhému. Určitě někteří jsme si pomohli v životě a někteří lidé jsou pro vás vzácnější tím, jak vám pomohli, co pro vás udělali. Ale tím základem pro nás je to, že jsme nějakým způsobem poznali, říká se tomu zjevení, že se nám Ježíš zjevil, že jsme ho uviděli, a taky jsme uviděli, kdo jsme, kdo je on a kdo jsme my. Že nám bylo odpuštěno a že nejsme lepší než druzí lidé, že nakonec jsme si to nezasloužili
něčím, ale že se Bůh k nám sklonil a díky tomu tady dneska můžeme taky být. A na základě toho nás Pavel pozbuzuje, aby jsme byli jeden druhému oporou. A apoštol Pavel říká v jednom místě, že pokud jsme křesťany, tak to naše křesťanství se projevuje dobrými skutky. A když se v češtině řekne dobré skutky, tak mě najede ten film z 50. let Husiti, jak to komunisti revolučně zpracovali. A tam vlastně je pravdivě ukázáno, ale na druhou stranu v mojí generaci možná je to zkreslené, že vlastně máme tendenci dobrými skutky nějak tak pohrdat, protože dobrý skutek jste si mohli zaplatit, koupit a na základě toho skutku vlastně jste si koupili spasení. Takže když jste zaplatili nějaké peníze, tak jste si zaplatili odpuštění hříchu, zaplatili jste si něco a na základě toho jste, tak tomu středověká církev věřila, nebo ti lidé, co si vlastně za sebe prohlašují za křesťany, že jste spasení. Ale tady je to v něčem jiném. My nepotřebujeme dělat dobré skutky k tomu, abychom byli spaseni, ale my chceme konat dobro, protože jsme spaseni, protože jsme zachráněni, že už se něco v nás stalo. To není, že když my budeme dělat dobře nějaké věci, tak tady dostaneme nějaké dobro. A nebo jak je to v pohádkách, teď už někdo říkal o Vánocích, je to skoro motiv všech pohádek. Nějaké dobro uděláte, takže do pekla nemůžeme jít, protože nějaké dobro jsme udělali, tam jdou jenom špatní lidé, ale tak to není. Z tady toho kontextu vyplývá, že Ježíš je ten, díky komu tady jsme. Máme si vzájemně sloužit, abychom prakticky žili to, co jsme dostali v Kristu. Ne proto, abychom byli spaseni a zachráněni, ale protože jsme zachráněni. A buďte jeden druhému oporou. A to je docela praktické téma, nevím, co se vám vybaví, buďte jeden druhému oporou. Myslím, že v běžné společnosti se často setkáváme s opakem, s nějakými intrikami, manipulací nebo podvody a proto musíme být ostražití, proto existují smlouvy, aby nás trošku jistili, musíme být v určitém střehu, abychom někomu nenaletěli. Takže když jsem včera měnil peníze ve Vídni, tak jsem musel být ve střehu, jestli je to tak, jak v Praze, jaký kurz tam bude, jestli tam bude správný kurz nebo podvodní kurz. Takže musíme si dávat pozor a to se týká i běžných vztahů. A maják má obrovskou, úžasnou šanci oslovit druhé krásou vztahu mezi námi. To je úkol, který dává Pavel majáku. Ono tam je církvi, ale když se řekne maják, je to trochu osobnější, že jo? Nám dávám výzvu, máme úžasnou šanci oslovit druhé krásu vztahu mezi námi a tak oslavit Pána Boha. A říká, buďte jeden druhému oporou. Máme možnost vytvořit síť vztahu, která není obvyklá v tomto světě. Můžeme vytvořit síť vztahu, která skutečně unese i to, když jsme četli na začátku, je čas. A je tam i čas různých bolestí, která unese i tu bolest, kterou prožíváme skrze druhé, když unese i některé nepříjemné věci v životě, v našich životech, tak na to nejsme sami, ale můžeme mít, já budu používat ten maják dneska, můžeme mít maják. A možná si říkáte, nepřeháně, děť víš, jací jsme. Ale pojďme do toho takhle přemýšlet jeden o druhém, že to je ta výzva pro dnešní dobu, jak si můžeme být jeden druhému oporou. A teď nemyslím jenom my členové, kteří jste tady na majáku se přihlásili, ale obecně, jak můžeme být oporou lidem kolem nás. A jsou určitě nějaké překážky, které brání vzájemné opoře. O těch bych dneska nějak moc nechtěl mluvit, ale ty překážky jsou spojené s naší přirozeností, často s naším neproměněným životem a na ty musíme dávat pozor. Ty potřebujeme ze sebe zhazovat, prosit do Boží milost, jak se jich zbavit a opouštět je. A já jenom vyjmenuji takové základní překážky, které ničí lidské vztahy, ať už přímo v rodině, nebo na majáku, nebo v té širší církvi, nebo ve společnosti. Jedna z věcí je závist. A opakem závisti je přejícnost. A musím dávat na to pozor, nakolik se nám tlačí do hlavy závist, protože to je přirozené, tak nás vede naše okolí a opakem je přejícnost. Další
co může být takovou překážek, a já jsem vybral jenom 4 a půjdu od nich pryč. Takže jedna je závist, musíme dávat pozor. Druhá je soupeření. Soupeř je protivník, konkurent, a těm se nepomáhá. A soupeře musíme porazit. A musíme dát pozor, aby se někdy jeden z nás v našich nejbližších rodinách, nebo i v církvi, nebo na majáku, nebo v našem okolí nestali lidé pro nás soupeři. Soupeře musíme porazit, ne milovat, ale to není evangelium. A někde se postoj soupeřuje, projevuje, někdo to nazval takovým starým silovem, ale tak to je posměvačstvím. Málo co prozradí o našem charakteru, víc než to, nad čím se smějeme nebo nad kým se ušklíbneme. A na to musíme dát pozor. Takže opakem soupeření je spolupráce. A pak ještě 2, co mě napadly, co často vidím ve svém životě, ale v životě druhých nás lidí, je sobectví nám někdy může bránit tomu, že to podráží společenství. Můžeme pomoci, ale nepomůžeme. Můžeme dát, ale nedáme. Otočíme se zády, protože máme jiný program. Nepočítáme s druhými, nebereme ohled. To jsou těžké věci, na které musíme dát pozor, protože vždycky v našem rozvrhu nám naběhnou, když po nás někdo chce něco nebo máme nějakou možnost se podílet, jestli tam máme rezervu na to počítat s druhými, brát ohled. A poslední se nám někdy může stát, že cíle jsou důležitější než lidé, a to se může stát i na majáku. A to, když se stane v našem srdci, že cíle jsou důležitější než lidé, a to se může stát i v rodině, tak pak se děje to, že vytlačují tento postoj lásku mezi náma. Ale já bych chtěl k tomu přejít, jak se můžeme pozbuzovat, jak tam Pavel píše. Proto se navzájem pozbuzujte a buďte jeden druhému oporou. A jedna z těch věcí, jak se můžeme pozbuzovat obecně, je to, že se můžeme otevřít jeden druhému, naše životy. Možná ne v tak velké místnosti, kde je tady nás 80 nebo 60, ale jeden ten postoj je, jak můžeme podporovat jeden druhého, jo, že se otevřeme, že nezůstaneme uzavření. A naše přirozenost říká, neotvírej se, nic neříkej, protože dostaneš, nebo to někdo zneužuje, tu tvoji otevřenost. A jedním z těch ovoce Ducha Svatého je láska. A jak se takže si musíme dát pozor, aby jsme se neuzavírali před lidmi, jak být vřelí a přátelští. Chlad, odměřenost uzavírá cestu. Otevřenost vytváří důvěryhodné prostředí. A musíme dát na jednu věc pozor, otevřenost je mnohem víc než zdvořilost. Někdy to zahrajeme, tu naši uzavřenost, že jsme zdvořilí. Jak se chová zdvořilý člověk? Napřijde a řekne, vítám tě, Honzo. A ta ruka, jdete první, jste zdvořilí, jdete pozdravit, ale ta ruka zůstane úplně tuhá. Jako když by ten člověk chtěl udělat k vám, tak on tam na ní narazí. A můžete být velmi zdvořilí, vypadá to velmi krásně, ale vlastně ten zacvaknutý loket může znamenat to, že vlastně nechcete toho člověka. Jste jenom zdvořilí. A jenom chci říct, že v křesťanství to nestačí. Zdvořilost nás udržuje v odstupu. Otevřenost znamená něco víc. A k tomu se pozbuzujeme a k tomu si navzájem pomáhejme. Protože do otevřenosti patří taky to, pokud jste křesťané, že se modlím s ostatními. Že se umím modlit s ostatními. Ve smyslu umím, jakože, ne že se naučíte něco naspaměť, ale že se chcete modlit s ostatními, protože tou modlitbou otvíráte nějaký zvláštní prostor mezi vámi a Bohem, ale taky mezi vámi a tím člověkem, který je vedle. Je to někdy nazvali křesťany služba modlitbou. Je to sdělení, já jsem tu s vámi a připojuji se k vám. Nebo další možností otevření je to, že dovedu říct svůj příběh. Co pro mě Bůh udělal v tomto roce, v tomto měsíci, v mém životě. A že to řeknu, že se připojím do té diskuze, do rozhovoru. A tak vás chci pozbudit, aby jsme byli otevření jako maják jeden k druhému a dovedli se spolu i mluvit, i modlit, nejenom mluvit.
Další úplně přirozená věc, jak se můžeme pozbuzovat, je zajímat se, projevit upřímný zájem. Vyplácí se ptát se a jen opatrně radit, nevyplácí se ptát se a začít hovořit o sobě. Na to musíme dát pozor. My se někdy zeptáme a ještě se člověk nenadechne a už mluvíme o sobě, ale je to zase určitý přístup k člověku, kdy projevíme zájem, ne vtíravý, ale lidský zájem a necháme toho druhého, jestli chce s námi mluvit, jestli chce otevřít a jestli chce mluvit o svém životě, o svých zkušenostech nebo o tom, co v životě hledá. Po případě v rozhovoru se dají najít i nějaké možnosti a alternativy, jak danou věc řešit. To jsou dvě věci. Otevřít se, zajímat se jen o druhého. A jak za stolik nemám, ještě tři. Ale pojďme se k tomu pozbuzovat. Jeden z těch nástrojů, jak se pozbuzovat, pomáhat si, je nabídnout pomoc. Být iniciativní a překvapit něčím nečekaným. Nevím, jestli se vám to leto stalo, že vás někdo překvapil pomocí, ale to dělejme. To je úžasná věc, jak si můžeme sloužit jeden druhému. Když vezmu z Nového zákona, jak to udělal jeden zbor vůči druhému, tak v prvních letech křesťanství vlastně ještě nebylo úplně ukotvené, tak tady přijde, čteme příklad. Když v Judsku nastal hlad, věřící v Jeruzalémě trpěli obrovskou nouzi. Korinští křesťané se o tom dozvěděli a poslali do Jeruzaléma sbírku. Jejich obětovost byla tak velká, že dokonce dali nad své možnosti. A to je určitý dar, to je určitý způsob, jak můžeme se pozbuzovat, jak si můžeme být druhému oporou. Byl tam hlad a korinští si to uvědomili, to není úplně blízko do Jeruzaléma, ani nebyl internet a jiné věci, ale dali dokonce nad své možnosti. To znamená, že dali nejenom z toho, co jim zbylo, ale zdali i z toho, co sami potřebovali. A tak pomáhat, nabídnout pomoc je jeden ze znaků i proměněného života. A mám poslední dvě, jak se můžeme pozbuzovat, a to je otevřít svou domácnost, otevřít svůj domov. Umožnit lidem zkušenost, teď řeknu zážitek z vaší rodiny, z fungujících, normálních, uctivých vztahů. A tak to dělala církev po celá staletí. Jedním z prvních byl Apollos v Efezu, nějaký chlapík, mladý, všechno v jeho porozumění Pánu Bohu nebylo v pořádku a byli tam dva lidé, oni se jmenovali Priscila a Aquila a manželé a vzali si ho k sobě a on u nich bydlil nějakou dobu a oni mu pomohli porozumět, kdo je Bůh a on později v Achaji se stal jedním z velmi významných kazatelů. A proč já to říkám, že i možná vy můžete v roce 2019 někoho pozvat. Možná budete překvapeni, že třeba zůstane měsíc. Dovedete si to představit, že by u vás zůstal měsíc? Nebo dva? Nebo tři? Když jsem byl malý, tak moje babička měla v chaloupce, ve Světnici, valašské chaloupce, vyšívaný, takový, to tam bývalo v těch chaloupkách, na bílém, černou nití, vyšitý takový obraz. A tam byl text host do domu, Bůh do domu. A ono něco na tom je pravdivého. A tak si říkáte, Dané, čem tady mluvíš, jak si můžeme vzít na měsíc. Ale můžete, nebo můžeme. Bude tu Jose, zřejmě. Bude se tu objevovat Jose vždycky na 4 dny v týdnu. Dvakrát za měsíc. Může bydlet tam ve skladě, který mu zpříjemníme, nebo může bydlet u vás ty 3 noci. Bude tady možná světoběžník Míla ještě nějakou dobu, uvidíme, kam doběhne, není tu ještě, že ještě nedoběh. Ale byl tu Janči, který potřeboval tady to a u některých z vás bydlel Janči, u nás myslím taky nějakou dobu a bylo to úžasné.
Tak já chci jenom říct, že to jsou nějaké věci, které nás ani nenapadnou, že by šly udělat. A vím, že mnozí jste je udělali a ta naše zkušenost, že jsme něco takového v životě udělali, tak je, že jsme nakonec přijali víc, než nás to stálo. Jednou bylo to úplně nečekané, to jsme ještě neměli děti, tak přišel jednou jeden člověk, zaklepal v 7 hodin, my jsme se předtím potkali 2x, a říkal, Dane, já bych u vás potřeboval bydlet. Takhle o 7:30 v listopadu. Nebyl to bezdomovec, jenom prožíval manželskou krizi, ale viděli jsme se předtím 2x, jeho manželku jsme neznali, a přišel a říkal, Dane, já bych u vás potřeboval bydlet, já se dneska nemůžu vrátit domů, bylo by to nevhodné. A jsme si říkali, máme 3 pokoje, nám stačí 1. A tak mu říkali, tak vzadu je pokoj. Napřed jsme si byli trochu nejistí, jestli se to dělá nebo nedělá v naší společnosti. Ale z toho vzniklo celoživotní přátelství s tímto člověkem. Neskutečné. Nakonec zůstal místo 2 dnů 3 měsíce, pravda, ale pak se vrátil domů po těch 3 měsících. A pro nás to bylo, nám to ničem neubralo, ale naopak jsme získali strašně moc. A s tím otevřením domovu nemusí to být jenom takhle extrémní, že k vám někdo přijde a zůstane 3 měsíce, ale může se to stát. Ale je tam něco víc, je to i otevření domova v těch jednorázových běžných věcech, návštěvách, jako v neděli, vzít někoho na oběd, pozvat na kafe, být spolu, hovořit, pozbuzovat se. A někdo to nazval, že to 21. století, to křesťanství je na cestě od mentality chrámu ke stolu. Od mentality kostela ke stolu a od mentality neděle ke stolu. To znamená, já to vysvětlím, že pro nás má nějakým způsobem hodnotu, jak jsme tady dneska společně, ale úplně stejnou hodnotu má to, když dovedeme si sednout ke stolu a jeden s jedním mluvit a hovořit o našich životech, pomáhat si, modlit se, pozbuzovat se. Takže tím jsem chtěl říct jenom tím citátem nebo tím obrazem, že nestačí být jenom v neděli takhle spolu, ale že taky potřebujeme spolu sedět a hovořit, ať už doma, nebo v restauraci, nebo někde, kde je k tomu prostředí. Tak to byly takové 4 věci, jak se můžeme pozbuzovat. Otevřít se, to znamená si mimo jiné modlit a umět si říct své příběhy, své svědectví, kdo je pro nás Bůh. Zajímat se o druhého, umět se taktně zeptat a počkat, jestli tam bude reakce. Pomáhat, nabídnout pomoc praktickou, svůj čas, energii. Otevřít domácnost. A poslední mám samostatně, to je modlit se. Pavel psal do Korintu, prosím, nebo jsem za to vděčný, když i vy nám budete nápomocni svými modlitbami. Modlitba není jenom volání někam do vesmíru nebo do prázdna, ale je to oslovování našeho nebeského Otce. A on nás má rád. A tak se pojďme modlit a zároveň očekávat odpověď od Pána Boha. Pojďme se učit pravidelně modlit. Někdo pověděl, kdo nemá místo a čas k modlitbě, se nemodlí. Kdo nemá čas a místo k modlitbě, se nemodlí. Zkuste o tom přemýšlet, jestli je to pravda. A my máme s Markem takový sen, Macíkem, a myslím, že se mu blížíme, že my jsme zažili před 2 lety, kdy jsme byli v Turecku, v naší církvi, na kterou jsme sbírali peníze, ještě stále sbíráme, aby jsme jim pomohli v Antálii. Tak jsme tam byli ve čtvrtek večer, tam měli takové 3hodinové setkání, modlitební, byli spolu. A jsme si tam uvědomili, když jsme tam vešli do té místnosti, bylo tam asi 30 lidí, tak různě, a jakým způsobem to dělali, byli jsme tam asi 1.5 hodiny, tak jsme si uvědomili, že vlastně po něčem takovém toužíme, že možná něco takového hledáme v životě. A možná toto místo může být jednou za měsíc k tomu, aby jsme se takhle modlili společně jako celek, nejenom jako skupiny nebo jednotlivci. A tak to uvidíte, k tomu vás pozveme časem a brzy. Ale mám výzvu i na manžele. Pokud jste křesťané,
Zkuste to prosím znovu začít se společně modlit, pokud se nemodlíte. A třeba jedenkrát týdně v pravidelný čas a na pravidelném místě si vyhrajte pevnou dobu k rozhovoru a modlitbě. Protože bez vyhrazeného místa a času se zřejmě, kromě krizí v nejbližší rodině, jako je nemoc, smrt, rozvod dětí a těžké věci spolu, modlit nebudete. A nakonec v takových krizích se modlí i nekřesťané. A tak vás chci k tomu vyzvat, jestli jste jako manželé nechali modlitbu stranou nějakou dobu už v životě, je to běžné, je to něco, co se vytrácí, je to něco, jak když máte v dlani vodu, tak ona za chvilku vám vyteče. Je to něco, co tam musíme neustále vracet a není to hanba. Je důležité, aby jeden z manželů byl první a ťuknul toho druhého a ten druhý ťuknutý na to reagoval pozitivně. Ale zřejmě bez pevné doby a bez místa v našem diáři anebo i toho fyzického se zřejmě v modlitbě moc nedostaneme. A chtěl bych zakončit tím povzbuzením, proto se nevzájem povzbuzujte a buďte si jeden druhému oporou. Jan Amos Komenský napsal těm, kdo stojí v čele majáku a těm, kdo vedete klub a 20 plus minus a těm, kteří vedete skupinu nebo skupinku nebo nějakým způsobem máte na starosti nějaký celek v církvi, třeba i kuchyň, nebo tady ty prostory, tak píše tady to, poslouchejte dobře. Lépe jest místo proti blížním horlení, horlivě se za blížní modlit, aby je Bůh sám milosrdně osvěcoval, poněvadž on má v moci jejich srdce a ne my. Když něco vedete a pracujete, tak někdy nás to pokouší na lidi nadávat, jo? Protože co dělají lidé obecně? Nepořádek. Neuklízí. Nedrží pravidla. A tak dále. Řeší. Různým způsobem. A tak dále. A někdy nás to dovede dokonce unavovat, tady ty věci. A Komenský věděl, o čem píše. Říkal, lépe je z místo proti blížním horlení, horlivě se za blížní modlit. Aby je Bůh sám milostrdně osvěcoval, aby jim to ukázal, v čem je ta chyba, v čem je ta nedokonalost, nebo v čem potřebují proměnu, poněvadž on má v moci jejich srdce a ne my. A tak já už budu pomaličku končit, ale ještě jednu věc jsem chtěl vysvítit, můžeme, Rubene. Proč se pozbuzovat a být si navzájem oporou? Proč vlastně spolu hovořit? Proč se navštěvovat? Proč spít spolu kafe nebo čaj nebo vodu nebo něco? Je to, nebo proč být iniciativní, proč se zeptat? Protože když někdo se nechá pozvat do toho vašeho vztahu a převypráví svůj život, nebo otevře se prostor, aby mohl hovořit, tak tím cílem té pomoci je vlastně v mnoha způsobech, v mnoha situacích, aby dotyčný mohl přijmout minulost, vyznat hříchy a poděkovat za odpuštění. Nebo přijmout přítomnost a převzít za sebe odpovědnost v životě, anebo odevzdat budoucnost a důvěřovat Bohu. To jsou takové tři nejčastější oblasti, ve kterých lidská duše, člověk, my prožíváme určité napětí, kde potřebujeme pomoc. A jako křesťané věříme tomu, že na minulost, přítomnost i budoucnost máme odpověď. Ne proto, že jsme tak dobří, že jsme lepší, ale že díky Bohu je nám odpuštěno, můžeme přijmout přítomnost, díky Bohu opět jeho milosti, že víme, že všechno nekončí jenom lopocením a dřinou nebo nejistým výsledkem, a taky můžeme odevzdat Bohu i svou budoucnost. A o to nakonec v těch našich rozhovorech mezi námi jde. Kéž bychom v těchto věcech byli silní, uměli se pozbuzovat, protože já potřebuji od někoho z vás, abych možná uměl přijmout některé věci v přítomnosti. Já potřebuji od některých z vás, abych uměl odevzdat některé věci v budoucnosti. A možná jsme na tom stejně. A tak se pozbuzujeme a pojďme spolu takhle žít,
jak nás apoštol Pavel pozbuzuje. Můžeme dát ten první slide ještě. Vždyť Bůh nás neurčil k tomu, abychom propadli jeho hněvu, nýbrž abychom došli záchrany, spásy skrze našeho Ježíše Krista. A já bych chtěl, abychom teď zpívali jednu píseň, kapela bude hrát a já se pak ještě budu modlit. A v té závěrečné části bychom pak měli ještě večeři Páně.